Čelní sklo? Dělaj než půjde, vole. Ať voně až ty, vole. Jo. Pořádně, vole. Tak mu ještě něco krest. Dáš mu tam tu cenu, vole. Dáš mu 20 korun, vole, nebo 200, vole. Nebo 2000, no, prodám 2000, vole. A jeho telefonní číslo, počkej, jeho telefonní číslo, vole. Právě, že má, tak je prdě. Hej, jaký má číslo telefonní, kámo? Hej, dá číslo. Dělej, jaký má číslo? Ty bude nasranej, tady napíš cenu, vole. 724, vole. Ty jí, vole. Napíš cenu první. Tady napíš cenu. Napíš cenu a vedle číslo. 2050, vole, napíš, jo. 2051, vole, tyhle. 2013, to. No a tady napíš číslo. Číslo, 724, vole. Počkej, sem ho napíš, vole. Já jdu zadu právě, pod to. 2. Čiž tam vejde, vole. 4. 9-1-5, 9-1-4, 7-15. Počkej, budu smát, že jsme bez mývatelný. To smeješ.